hele, takhle se to chytne, nemusíte to držet křečovitě. Přes 3,5 tisíce zapojených dětí a studentů, více než 40 škol. To jsou statistiky, se kterými vstupuje projekt Česko vesluje do svého 4. ročníku. Tato sportovní akce roste s každým rokem a z mateřského Ústeckého kraje se postupně rozšiřuje i do dalších krajů. Česko vesluje je projekt, v rámci kterého jezdíme po školách po celé republice, hlavně teda v Severočeském kraji, a představujeme dětem veslařské trenažéry, snažíme se trošičku zpestřit hodiny tělocviku a ideálně i najít nějaký talent pro třeba budoucí olympiádu. 25. a 26. listopadu se veslařské trenažéry představily žákům 6. až 9. tříd na základní škole v Hošce. Máme si vyzkoušet jezdit na trenažérech a jsme tady tělocvik 3 třídy. No, na první pohled jsem si myslela, že to bude těžší, a bylo to nakonec lehčí. Celkem lehký, protože už jsem jednou byl na veslařském trenažeru. Chlapci a dívky si vyzkoušeli, jak trenažer funguje, jak se ovládá, a porovnat síly následně mezi sebou mohli díky měřenému času 4členné štafety na 800 metrů. Teď navštěvujeme školy, s kterými jsme spolupracovali v předchozích 3 ročnících, a pak se snažíme my aktivně oslovovat učitele tělocviku, popřípadě ředitele, a zlákat je do našeho projektu. Pro štětské školy a hošteckou by Labe Arena ráda připravila speciální kolo Štětsko vesluje. Která škola se stane regionálním šampionem, si budeme muset ale ještě počkat.